Rakušičanová zaběhla nový národní rekord na trati 1500 metrů s překážkami, tak pojďme nějak zhodnotit ten solo závod. No, bylo to náročné, protože jsem teďka byla nemocná, takže jsem spíše šla na vítězství než na osobní rekord, ale tak se mi to běželo dobře, všechno se sešlo a padlo to, takže jsem strašně nadšená a ráda. Vy už jste ten národní rekord zaběhla, ale nemohlo být uznán, protože jste běželo ze špatné čáry, tak těší to o to víc, že se to konečně podařilo. Ano, určitě, já jsem vlastně, když jsem ho zaběhla v Třinci, těch 5.00 taky, tak jak jsem říkala, že jsi to neuznal, tak jsem byla opravdu zklamaná, mrzelo mě to, ale na druhou stranu jsem si říkala, že to je jako větší motivace na republiku, takže to sešlo tady a že to padlo, tak je to opravdu mnohem větší radost, než kdyby to padlo tam. Je hodně chladno, to vám nevadí při běhání? No, měla jsem trošku obavy, že bych jako při závodě vytuhla, nebo že by to bylo těžší, ale dalo se to. Bylo to tu zmíněno, že umíte výborně běhat také hladkou patnáctku, tak kde je vaše budoucnost? Bude to steeple nebo spíše ty hladké tratě? No, ještě nevím, chtěla bych to určitě kombinovat, protože hladké tratě mám fakt ráda, ale ten steeple je úplně o něčem jiném a strašně mě to baví. Takže bych to chtěla do budoucna určitě kombinovat obě dvě ty tratě. Děkuju moc a velká gratulace. Děkuju.